Nastal čas, kdy se zadíváme na jinakost. Až dosud jste se učili zapadnout mezi ostatní, chovat se určitým způsobem a potlačovat impulzy, které by vás mohly vyčlenit ze skupiny. Dnešní den je ale podstou tomu, v čem jste odlišní, protože právě to rozhodlo o vaší budoucnosti. Číslo 1. Madeleine. Ty jsi dostala zařazení jako dozorčí rybí líhně. Madeleine. Děkujeme ti za tvoje dětství. Číslo 2. Inger. Dostala si zařazení jako rodička. Inger. Děkujeme ti za tvoje dětství. Číslo 3. Izák. Ty jsi dostal zařazení jako instruktor šestek. Izáku. Děkujeme ti za tvoje dětství. Tak, kdo chce dnes začít se sdílením pocitů? Tak povídej, Lili. Dneska jsem měla hrozný vztek. Byli jsme na hřišti a najednou přišla jiná skupina sedmiček a nedodržovali pravidla. A jak se cítíš teď? Máš pořád vztek? Ne, už ho nemám. Možná, že v jejich společenství mají jiná pravidla než my. Děkujeme ti za tvé pocity, Lili. Já jsem dnes velmi smutná. Musela jsem vyřadit jednoho občana. Už potřebí porušil pravidla. Tak co jsem měla dělat? Nebuď smutná, udělal si správnou věc. Ale ani já dnes nejsem v dobré nálady. V pečovatelském středisku máme jedno novo dítě, které není dost silné na středější občan. Je to on nebo ona? On jmenuje se Gabriel. K večeři ho k nám dovezou a bude nás na rok žít, aby se naučil bydlet v rodinné jednotce. Ale jak vyšlo jméno? Není to proti pravidlům? Ano je, ale myslím, že mu prospěje, když bude mít jméno. Tak jo, čas na tvé postup. No, musím uznat, když jsem toho zvyděšený. Přesné vyjadřování, Jonasi, prosím. Bojím se toho, kam mě zařadí. Myslím, že bych v něčem vynikal. Nemusíš se bát, rada starších se nikdy neplete. Číslo 18. Hugo. Dostal si zařazení jako instruktor troje. Hugo. Děkujeme ti za tvoje dětství. Číslo 20. Pierre. Ona mě přeskočila. To není možný. Pierre, ty jsi dostal zařazení jako pečovatel v domě stáří. Pierre. Děkujeme ti za tvoje dětství. Vím, že jste všichni znepokojení. Říkáte si, že jsem udělala chybu. Vyvolala jsem ve vás obavy. Omlouvám se společenství. Přijímáme vaši omluvu. Jonasi, tobě se omlouvám dvojnásob. Vystrašila jsem tě. Přijímám vaši omluvu. Jonas nebyl zařazen. Jonas byl totiž vyvolený. Jonas byl vyvolený za našeho příštího příjemce paměti. Jonas, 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 Jonas. Já jsem Jonas. Já vím, vítám tě, příjemce paměti. Jak mám říkat vám? Říkej mi, dárce. Můj úkol je přinést na tebe všechny vzpomínky, které mám v sobě. Vzpomínky na minulost. Jde o paměť celého světa. Před tebou, přede mnou a tak pořád dál do minulosti. Tomu nerozumím. Chcete říct, že ty vzpomínky netýkají jen nás, našeho společenství? Je v nich i jinde? Je toho mnohem víc. Všechno, co přesahuje hranice, to všechno je jinde. Přijal jsem ty vzpomínky, když mě vyvolili. A tady v téhle místnosti úplně sám jsem je znovu a znovu zažíval na vlastní kůži. Tak se získává moudrost. Strašlivě mě tíží. Je to jako když jedeš v hlubokém sněhu z kopce na saních. Zpočátku tě to rozjaří, ta rychlost a čerstvý ostrý vzduch, ale postupně se sníh hromadí, nabaluje se na skvoznice a ty zpomaluješ. Musíš se snažit čím dál víc. Ty nevíš, o čem mluvím, viď? Nerozumím tomu. Jak bys taky mohl? Vždyť ty vůbec nevíš, co je sníh, viď? Nebo sánky, skvoznice, Nevím. z kopce, to ti taky nic neříká. Výborně, tak můžeme začít tímhle. Dlouho jsem si lámal hlavou, pojď do toho. Zavři oči a uvolni se. Nebude to bolet. Rukou držel najednou hrubý problémy pro vás. Byl někde vysoko, ale on seděl o něco výš, na čemsi tvrdém a plochém. Sánky, pochopil najednou. A ještě než stačil domyslet slovo vyvýšenina, jeho nové vědomí mu nabídlo lepší výraz. Kopec.
Viděl ve vzduchu kolem sebe blištící vír nesčetných krystalek a viděl, jak se mu jako studená srst usazují na hřbetě rukou. Viděl svůj vlastní dech. A dohlédl až kam se zavířejí částeček, kterým se říká sníh. Pak se saňky dali ve vánici do pohybu a Lena si uvědomil, že jede z kopce. Rozrážel tváří mrazivý vzduch, klouzal níž a níž. Řídil se dolů, mohl si bez dechu vychutnávat radost z rychlosti, z chladného vzduchu a z naprostého ticha. Jonas se celým tělem pokoušel pohánět sáňky dál, jen aby ta báječná jízda neskončila. Jak se cítíš? Proč nás náme sníh a sánky? A kdy v minulosti jsme je měli? Měli moji rodiče sánky, nebo vy? Ne, je to velice stará vzpomínka. A co se s tím vším stalo? Se sněm a ostatním? Regulace podnebí. Se sněhem se hůř pěstovaly potraviny. Nebylo to praktické. A když jsme zavedli jednotu, prostě se to přežilo. Přál bych si, a to všechno existovalo, i teď, aspoň občas. To já také, ale teď klidně seď. Když už se bavíme o podnebí, přidám ti ještě něco. Měl bys zjistit, jak se to jmenuje, i když ti to neřeknu. Jonas už bez vyzvání zavřel oči, ucítil dotek dlaní, čekal. Teď už se pocity dostavily rychleji. Kluci ho nezačali studit, naopak pokojní v těle proudil teplo. Trochu zvolnil. Teplo se šířilo dál, rozbíhalo se mu přes ramena a po krku vzhůru na tvář. Cítil ho i přes oblečení. Vlažený pocit mu zamléval celé tělo a když si olízl rty, byl vzduch horký a těžký. Nehýbal se. Nebyly tu žádné sánky. Ležel dál ve stejné pozici, prostě byl někde sám, někde venku, ležel na zemi a to teplo přicházelo z hora. Nebylo to tak vzrušující, jako jízdy se sněženým vzduchem, ale bylo to příjemné a uklidňující. Najednou si uvědomil, že ví, jak se ta věc jmenuje. Sluneční svět. A věděl také, že přichází z oblohy. Pak to skončilo. Sluneční svět? Výborně, takže si to slovo přijal. A přicházel z oblohy. Správně, přesně tak to dřív chodilo. Než přišla jednota a regulace podnebí. Přijímáš dobře a rychle se učíš. Mám z tebe radost. Promiňte, ale předsedkyně rady starších mi řekla, že to bude bolet. Měl jsem z toho trochu strach, ale nebylo to, ani trochu. Naopak, se mi to moc líbilo. Chtěl jsem ti pro začátek přát vzpomínky na hezké chvíle. Později to bude bolet. Jsem statečný, věřte mi. Jonas radostně poslechl, zavřel oči a čekal. Znovu ucítil dlaně a pak to teplo. Sluneční svit přicházející z oblohy. Ve světě toho druhého vědomí, které dosud neznal. Tentokrát cítil, že zatímco se vyhřívá v tom báječném teple, plyne kolem něj čas. Jeho skutečné já si uvědomoval, že neuběhlo víc než 1-2 minuty. Ale ten druhý Jonas, příjemce vzpomínky, strávil na slunci celé hodiny. Začínala ho pálit kůže. Znepokojeně polnou rukou pokrčil a ucítil ve vnitřním zálivu té ostrou bolest. Jau, Řekl nahlas a zavrtěl se. jau. Opakoval. Při každém pohybu zamrkal bolestí a dokonce i když pohnul ústy a chtěl promluvit bolest. Věděl, že i na to je slovo, ale pro samou bolest ho nedokázal vnímat. Pak to skončilo. Bolelo to. A já nepochytil ten správný výraz. Spálil ses na slunci. Hrozně to bolelo. Je horší bolest. Snad to není moc brzy. Najednou dárce se přenesl na velkou větrnou plánu. Tu a tam místní keře, rána. Jonas uslyšel jakési zvuky. Zvuky pušek. Vybavila se mi. Pytláci uřezávali stonový klid. Všude byla červená, ale tahle červená už se mi nelíbila tak jako předtím. Pytláci skly rychle zmizeli a zůstal pouze zmrzačený slon. V zápětí se Alpšovi objevil druhý slon, došel k slonomu poraněnému a začal to dobat. Jonas by bylo také dobré. K čemu vlastně společenství potřebuje příjemce paměti? Když si mě zavolá do starších, předstoupím před ní a sdělím jí svůj názor a svoje doporučení. A radíte jim často? Málo kdy, jen když se vyskytne nějaký problém, s jakým se ještě nikdy nesetkali. Pak si mě zavolají, abych využil vzpomínky a poradil jim. Ale stává se to zřídka. Nechápu, proč vůbec nějakého příjemce paměti potřebují. Potřebují mě a tebe. Před 10 lety si to připomněli. Když tehdy nová příjemkyně selhala, vzpomínky, které jsem jí stačil předat, se uvolnily.
Nevrátili se ke mně, odešli. Byl z toho strašlivý zmatek. Nějaký čas lidé doopravdy trpěli, ale pak se ty vzpomínky postupně uhladily, přizpůsobily a byl pokoj. Každopádně lidem došlo, jak moc příjemce potřebují. To on uchovává všechnu tu bolest a vědomosti. Ale proč nemůže ty vzpomínky mít každý? Musel by to být přece o něco jednodušší. Kdybychom sami dělali, kdyby každý dostal něco, nemuseli bychom nést tolik vy a já. Máš pravdu, ale to by pak trpěl každý. Každý by nesl nějakou tíhu a to lidé nechtějí. Kdy o tom rozhodli? Nebylo to spravedlivé. Měli bychom to změnit. Jaká je vaše nejšťastnější vzpomínka? Byl v pokoji plném lidí a bylo tam teplo. V trubu hořel oheň. Oknem viděl, že venku je noc a sněží. Uvnitř blikala barevná světýlka, červená, zelená a žlutá, věnula se kolem stromku, ale ten stromek byl z nějakého důvodu uvnitř místnosti. Na stole stál naleštěný zlatý svícen a svíčky v něm vrhaly měkké, mihotavé světlo. Jonas cítil vůni z kuchyně a slyšel tichý smích. Na podlaze spal pes se zlatovou srstí. A vedle něj ležely na zemi balíčky, zabalné v pestrobarevném papíru a převázané ve spoustu. Jonas viděl, jak nejmenší z dětí začíná balíčky zvedat a roznáší je po pokoji. Některé dalším dětem, jiné dospělým, to museli být rodiče. A také starší dvojice, muži a ženě, kteří s úsměvem seděli vedle sebe na poli. Ta vzpomínka se mi moc líbila. Chápu, proč ji máte nejradši, ale nedokázal jsem zachytit slovo pro ten celkový pocit, pro tu atmosféru. Láska. Jen asi je pravda, že tenhle svět trvá až dlouho a mohlo by se zdát, jako by to byl odjakživa. Ale z našich vzpomínek víme, že to není pravda. Byly doby, kdy lidé doopravdy měli city. Víme, že dřív existovaly pocity jako hrdost, smutek A láska a bolest. Na přechovávání vzpomínek není nejhorší ta bolest. Nejhorší je, jak je přitom člověk osamělý. Vzpomínky by se měly sdílet. Já je s vámi sdílím. To je pravda. A právě ta doba, kterou si tu byl se mnou, mi pomohla dospět k rozhodnutí, že je potřeba něco změnit. Cítil jsem to už léta, ale říkal jsem si, že to není možné. Teprve teď jsem dospěl k tomu, že by to možná přece jen šlo. Když utečeš, společenství bude muset břemeno vzpomínek, které pro ně schraňuješ, převzít samo. Já věřím, že to zvládnou a že spolu s nimi převezmou i trochu moudrosti. Ale bude to pro ně hrozně těžké. Chci, abyste šel se mnou. Ne, musím zůstat tady. Chci tu zůstat, Jonasi. Kdybych šel s tebou, nezbyl by tu nikdo, kdo by společenství pomohl. Zavládl by naprostý chaos. Lidé by se navzájem zničili. Nemůžu s tebou odejít. Ale než půjdeš, chci ti předat ještě jednu vzpomínku. Vzpomínku na hudbu. Hodně štěstí, Jonasi. Hodně štěstí nám všem. Štěstí.